Ahoj děti, podíváme se na stranu 56. Je nadepsaná závěrečné opakování. Tak se podíváme na první cvičení, přečteme si zada. Víte co? My jsme na stránce závěrečného opakování, takže si to všechno pěkně přečtěte sami. Přerušte video, všechny úkoly vyřešte, no a potom si video puste znovu a porovnáme si řešení. Dejte se do práce. Tak máme hotovo? Výborně. Tak si konečně přečteme to zadání. Vyřešte úkoly dle zadání. Jakého? Úloha A. Co nejpřesněji pojmenujte narýsovaný mnohoúhelník. Tak vidím zde mnohoúhelník. A, B, C, D. Mnohoúhelník. Kolik má úhlů? 1, 2, 3, 4. Takže se jedná o čtyřúhelník, ale tady je napsáno co nejpřesněji. Takže jak můžu dělit čtyřúhelníky na rovnoběžníky, lichoběžníky a různoběžníky? Tak který pak z nich to je? Rovnoběžník, ten má obě dvě dvojice protilehlých stran rovnoběžné. Tak tady je to jenom u jedné dvojice, takže rovnoběžník to není. Lichoběžník, ano, ten má jednu dvojici rovnoběžnou a druhou různoběžnou. A různoběžník to taky není, protože to by nesměla být tady rovnoběžnost. Takže se jedná o lichoběžník. Já se podívám na řešení. Výborně, je to lichoběžník. Tak, jdeme na Bčko u kterého vrcholu mnoho úhelníků je vyznačen ostrý úhel. Ostrý úhel. Tak jasně vidím dva úhly. Tady s tou tečkou. To jsou pravé úhly. A úhel, který je menší, je ostřejší, je ten ostrý. A to vypadá tady při vrcholu B. Je to tak? Jo, u vrcholu B. C, u kterého vrcholu mnoho je vyznačen tupý úhel. Tak to je zase úhel, který je větší než ten pravý a to by tady bylo u toho vrcholu A. Jo? Výborně. Tak a teďka D. Určete délku strany AB, když víte, že obvod mnohoúhelníku je 21 cm. Tak, obvod mnohoúhelníku. Jak se počítá? O rovná se a je to vlastně součet všech délek stran. V našem případě délka strany AB Plus délka strany BC, plus délka strany CD a ještě délka strany DA. No a já tady něco z toho znám. Vím, že celý obvod, takže rovná se 21 cm, já to budu psát bez těch jednotek, a to se rovná. Tak, délku strany AB neznám, tu budu nějak počítat, ale znám délku strany BC, to jsou 3 cm plus délka strany CD, to je 8 cm a délka strany DA je 1 cm. Takže spočítáme, co se dá. 21 rovná se délka strany AB plus součet... 12. No, a teďka jak si to představím? Já si to můžu představit jako rozvinutou délku všech těch strán a to vím, že je 21 cm. A teďka se to skládá z nějaké délky, kterou neznám, to je délka strany AB a 12 cm. Takže já, když chci vypočítat tuhle tu délku strany AB, tak vlastně vezmu ten celek, tak 21 a uberu z něj to, co znám. minus 12. Takže délka strany AB to je 9 a teď už dopíšu ty centimetry, 9 cm, tak. Máme, tak tady to počítali malinko jinak, hnedka si řekli, že je to obvod bez těch třech jednotlivých stran. Možná, že to je rychlejší takhle, ale já si myslím, že my jsme si to tady vysvětlili ještě víc podrobněji, pokud to někdo nemáte. Takže závěrečné opakování. Jak jste byli úspěšní? A, B, C, D, všechno dobře? No tak to gratuluju. A můžeme se dát do dalšího cvičení na stránce závěrečné opakování.